Čus lidi, vítejte u dnešního videa, já jsem Gamebird a dnes budeme hrát Deathloop. My jdeme na to... Já už to něco mám nahráno, takže ten tutoriál jako už mám zmáknutý. Je to loading simulátor takzvaně. Takže jo lidi, já se budu v editu snažit tam přidat ještě víc, protože... Zavřeme dveře. Tady rozhodneme, tady se nemá. Kam se musíme dostat a schválně? Tady musíme zabít prostě tyhle ty typky, ty Deathloop v podstatě. Takže se jenom opakuje, když jdeme tak toho. Jdeme od znova. Takže nám ukazují tyhle ty. Jsem zemřel? Jsem v podstatě postava Colt. Ano, vím to. Měl jsem moc nahlas nastavený zvuky hry, zvuky pozadí, zvuky všeho možného. Ano, všiml jsem si toho až potom, ano, teďka v editu si to všímám. Ano, už jsem si to nastavil, aby příště se to nestalo. A ještě k tomu se omlouvám, že je tam spousta věcí blbě v tom, že prostě to vypadá, jak to vypadá. Hra v podstatě spočívá v tom, že musíme se někam dostat, ale zároveň, když umřeme, máme dva jakoby zpětný že nám to uloží nějaký bod, něco jako checkpoint, v nějakých hře v uvozovkách checkpoint, a my se tam přesuneme jenom třeba o 5 minut, třeba jako v uvozovkách 5 minut, ale třeba pro nás je to 30 sekund, že jo, a pak jdeme znova, na těch 30 sekund v podstatě. No, nebo na tu půl minutu, nebo na tu minutu, jdeme prostě znova, na nějak prostě. A od té jedné sekvence jdeme dál znovu. Dvakrát se to opakuje. Může jenom. Pak už se to úplně prohrajeme a musíme od znova. Jsem použil další kterou zabijem. Máme achievement. Tak ty na mě takhle jo. Hello. Tak ty jdeš hned dolů. Ty vole. Já to můžu vzít takhle. Možná byl lepší nápad jít spodem než horem. Jo, tak... Možná ne? Jako vůbec nebyl dobrý nápad jít horem. Spíš spodem. Ani spodem možná nebyl dobrý nápad. Nevím. Uvidíme při tím kole. Tak pokud se vám video bude líbit, dejte like, odběr a třeba i zvoneček, ať nepřijdete o další video. Chtěl bych vám zmínit, tady někde na obrazu vidíte obrázek, jak budou vypadat moje samolepky. Vyrábět samolepky, vyrábíme, budeme je prodávat, já je budu prodávat, no ale v popisku máte e-mail, kde můžete objednat svoji samolepku. Ke každý pátý objednaný samolepce je k dispozici moje samotná podepsaná karta mnou, takže doufám, že se podíváte a objednáte si ji. Se omlouvám, jestli vidíte úplně stejný hovno jako já. Tady to rozknoumeme. Já vím, si to dobře, že podíváme se ještě tady. Tam předem. Nevím, jestli to je pro mě výhodnější zadem, nebo předem, ale budu to zkusit, takže doufám, držte mi palce. Tady nahoru prostě. Tak jo, byli těžké. Se potřebujeme dostat tam, ne tam dovnitř. Čekaj, spodem.
Oh yeah. Ty vole. Vole. Pretty sure you were dead. Ne. Teď na ně musíme opět. Máme to rozkryjeme tak. Nečuky! Já to nedávám. Ne. Nechci to hrát. Wow! No, dobrý. Dobrý. No, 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 no. Dobrý. Vole, tak to jsme zase nedali, jsme takový blbečci, prostě neumíme hrát, vole. Ne, samozřejmě umíme hrát jenom... Tohle hra je prostě suprová, ale... Vole, jestli tímhle levelem neprojdeme, tak já nevím, vole. O, to jsem na ní skočil. Ty vole, já je dávám. Jo. Všechny tu kosím, vole. Nice. Jdeme tady dolů. Tam je všechny to pokosíme. Tebe taky. Vole, tebe taky zkosím, vole. To nedovoluji, neskouším. Jdeme down. Aha, tak jsem to robil. Počkej, musím si vzít tenhle papír. Jo. Tak nás to nezajímá. Wait a fucking second. I made the... Kam? Počkej, kámo. Co jsem teď dostal? Kde já můžu použít to tam? Co myslíš? Jdeme zpátky, tak jo, dobře. No, co tu zase dělá ten vlak? To máš proto, tu seš zase. Zase tu postavili. No, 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 no. Yes, yeah, this point. Yes, dali jsme to. Takže že vás video bavilo, mě taky bavilo. Like, odběr a zvoneček, ať vám nepřijde už video. Dejte i komentář nějaký hezký, pěkný a podívejte se do popisku na e-mail, na který můžete odeslat žádost o objednání vaší samolepky. Samolepky se budou objednávat od 14.5., takže můžete na to začít. Cena bude 20 korun a budete mít možnost k tomu získat i podpisovou kartičku ode mě podepsanou. Doufám, že se vám to bude líbit. Možnost objednat si je v Českých Budějovicích a taktéž v Týně nad Vltavou, takže zatím tyto dvě lokace a budu se na vás těšit příště. Čau, čau! Už se těším, jak ke hvězdám, vyletí na zvládnu všechno, co bude v cestě mé. Dnes to je jen kapka, ale zítra rytní bude z toho a já to napravím.